Dobrý večer, vážení diváci televize Barrando. Vítejte u arény, tedy ona by to měla být předvolební aréna, ale děje se toho hodně. Děje se toho moc na to, abychom se věnovali těm typickým předvolebním tématům, jako jestli strany, které se zúčastní vole, podporují školství nebo chtějí stavět dálnice. To si necháme na později, protože teď budeme mluvit o aktualitách, ale předtím vám představím své hosty. Mikuláš Ferjenčík, jedna z nejvýraznějších tváří Pirátů. Dobrý večer. Dobrý večer. A samozřejmě poslanec parlamentu poslanec poslanecké sněmovny parlamentu České republiky, abych byl úplně přesný. Úplně stejnou funkci má Patrik Nacher z hnutí ANO. Já vám moc děkuji za to, že jste přišel a dobrý večer. Dobrý večer. Tak pánové, říkal jsem, že budeme mluvit o politice a ne o tom, jestli ve volbách chcete prosazovat školství nebo zvyšovat důchody a tak. Na to bude čas. Teď by mě zajímalo vaše hodnocení, ale celkově toho postupu v té česko-ruské krizi, včetně vyjadřování prezidenta republiky včera v televizi. A teď tak první otázka. Překvapilo vás to? Bohužel ne. Já jsem trochu doufal, že pan prezident překročí svůj stín a že podpoří naše tajné služby a postaví se za postup vlády, ale bohužel spíš šel tou svojí klasickou cestou vytváření dohadů a živení nějakých pochyb. Takže mě to trochu zklamalo. Především mě zklamalo, že úplně zapomněl v tom svém projevu zmínit to základní vysvětlení, proč se ta věc řeší po 7 letech, a to je ta návaznost na podobnou akci ruských tajných služeb ve Velké Británii, která byla teprve 2 roky zpátky, a to je ten důvod, proč to vyšetřování začalo tak pozdě. Proč to tak dlouho trvalo? No tak on v zásadě řekl 3 věci. Jo. Jedna je, že máme 2 vyšetřovací verze, nebo 3 věci. Máme 2 vyšetřovací verze. Jedna je to, že jsme si to udělali sami, buď neopatrnou manipulací, neodborným skladováním, nějakou lidskou chybou, která způsobila ten výbuch, nebo 2 výbuchy. Oni byli asi měsíc po sobě. No a nebo ta druhá vyšetřovací verze je, že zatím stály ty ruský tajné služby a provedli to ty 2 agenti. Jestli jsem to dobře pochopil, prezident republiky zprávu tajné služby nepovažuje za jediný důkaz, který by ho mohl přesvědčit o té druhé variantě, protože Bezpečnostní informační službu asi nemá rád, nebo nevím, takže čeká na další důkazy. Politici se proti tomu postavili a říkali, ne, máme jenom 1 vyšetřovací verzi. Napadá vás důvod, proč zrovna tohle prezident republiky jako udělal? Tak asi to vyhovuje těm lidem, kteří jsou v jeho okolí, kteří často mají svůj biznis napojený na Ruskou federaci, tak to je jeden aspekt. Už hned po tom vystoupení pana prezidenta se začali ozývat poslanci ruského parlamentu, že prezident České republiky potvrdil to jejich tvrzení, takže to je asi jeden aspekt. Druhý aspekt je, že pan prezident jde rád proti proudu a vyhovuje mu, když je v centru reflektorů. Tak to asi je. A to druhé sdělení je, že pokud by se něco stalo Andreji Babišovi ve smyslu stability jeho vládnutí, buď by byl povinen podat demisi, protože mu bude vyjádřena nedůvěra, nebo by byla rozpuštěna sněmovna a musely by být nové volby, tak nemáte počítat s tím, že se rychle něco stane? Jinými slovy, Andrej Babiš dovládne do termínu voleb a pro případ předčasného rozpuštění poslanecké sněmovny prezident republiky řekl, že to není automat, že on není automat na podpisy a že jestli někde má být jeho podpis, tak si to prostě volně uváží, takže nemáte počítat s tím, že by to šlo rychle. Tak to je známé, že pan prezident s ústavou nakládá, řekněme, velmi volně. Na druhou stranu třeba ohledně rozpuštění sněmovny je ta ústava velmi jednoznačná. Pan prezident prostě musí poslaneckou sněmovnu rozpustit, pokud se na tom usnese. On říká rozpustí, ale musí to být s jeho podpisem. On tenhle ten názor má dlouhodobě, je potřeba s tím počítat, že pokud někde má být podpis prezidenta republiky, tak on to musí zvážit. A pamatujeme si na debaty, jestli může odvolat nebo neodvolat předsedu vlády. Pamatujeme si na debaty, jestli je povinen jmenovat profesory nebo není povinen. Teď je tahle ta debata u rozpuštění poslanecké sněmovny, ale Miloš Zeman je pořád stejný a musíme s tím počítat. Já to nemyslím zlé vůči němu. On prostě takhle funguje. Taková je situace každopádně. Tady pan prezident se snaží samozřejmě rozšířit si ty svoje kompetence, přestože je tam prostě nemá. Ale samozřejmě, když to budou jednotky dnů, tak se to dá pochopit, pokud by vyvolával nějakou dlouhodobou ústavní krizi, tak to je jednoznačně jeho chyba a po volbách by se za to asi zodpovídal.
Tak, pane poslanče, vy jste z tábora vládního z hnutí ANO. Jak hodnotíte to vystoupení prezidenta republiky k těm? Ano, budeme se bavit o Vrběticích, ale teď k tomu politickému tématu, protože teď tento týden se očekává, že koalice Spolu by měla asi nějakým způsobem vyvolat hlasování o nedůvěře vládě. Hovoří se o tom, že by se měla rozpustit sněmovna, to konec konců říkají i Piráti. Vám se to asi jako nelíbí, to předpokládám. A prezident republiky řekl jasně, že není žádný automat na podpisy, že všechny plány jsou fajn, ale zapomínají na něj. Já už jsem myslel, že jste na mě zapomněli tady, ale to, ale... Nebojte. Já jsem se aspoň napil, ale ne, tady si myslím, že tady jsme ve shodě. Ta ústava hovoří jasně, když to přečtete, že když 120 poslanců odhlasuje rozpuštění sněmovny, tak je sněmovna prostě rozpuštěná, tím to končí. Zároveň připomínám, že hned následující bod v ústavě je, že se sněmovna nesmí rozpustit 3 měsíce před volbami. To znamená, že tam se myslí na to a my k tomu směřujeme, proto já si myslím, že to rozpuštění sněmovny a předčasné volby je podle mě věc, která neprospěje vůbec ničemu, protože když si uvědomíme, že dneska je konec dubna, volby jsou na začátku října, má to nějaký doběh, pak tam máte nějaký 60 dnů na odevzdávání kandidátek a tak dále, volební kampaň, tak dneska by to znamenalo, že by předčasné volby byly třeba o 2 měsíce dřív, než je ten řádný termín, což si myslím, že by jsme trhli jako rekord do Guinnessovy knihy rekordů, protože předčasné volby mají smysl, když jsou třeba rok před volbami, 2 roky a tak dále, ale když jsou 2 měsíce, tak v tomhle tom všem, co tady my žijeme, covid, opatření, zmatky, 350 zaparkovaných zákonů, což je rekord. A teďka do toho ještě předčasné volby, teďka ještě nemáme schválen ten volební zákon. Já vím, ale to já chápu, tohle to všechno jsou argumenty proti teda rozpuštění poslanecké sněmovny. Ale jinak říkám, že kdyby se rozpustila, tak to je jasně to, a taky v té ústavě je řečeno, pokud se to stane, tak do 60 dnů musí být volby. Nic víc tam prostě není a nějak si s tím musíte poradit. Já taky říkám, že to, jak to vidí pan prezident, tak souhlasím tady s kolegou, že to je takový velmi jakoby zvláštní jakoby pohled a aplikace té ústavy, že tam je to napsané zrovna tohle to velmi jednoznačně. Já jenom říkám, že mně by přišlo politicky krátkozraké a je to na vás, je to na nich. Teď, v této době, v tomto kontextu, takhle brzo před volbama, bez volebního zákona, rozpouštět sněmovnu. A dobře, tak teď je dotaz, aby jsme byli úplně jaksi rovnoprávní z pohledu času. Vy jste členem poslanecké sněmovny, jo. Jste poslancem. Přeci musíte vidět to určité vychýlení moci, jo, že ta vláda se poslanecké sněmovně nezodpovídá, jo, nebo zodpovídá se podstatně méně, než by měla. Tady ten tandem přímo voleného prezidenta a premiéra, který je ze své podstaty teď závisí na prezidentu republiky, je tady něco, co jsme tady ještě neměli. Prostě proto, že ta vláda má teď prostě nemá oporu v poslanecké sněmovně. To je taky něco, co jsme tady neměli. Prostě nemá. Přišla o ní tím, že ty komunisté vypověděli tu toleranční smlouvu a něco se z pohledu demokratických principů musí stát, jo. Musí se něco stát, protože není možné, abychom tady nerušeně vládli a tvářili se, že je všechno v pohodě, když poslanecká sněmovna vládu nepodporuje. Já to řeknu ve dvou krocích. Za prvé ten první moment, že vláda nějakým způsobem koná a sněmovna jako zákonodárná moc je v tomhle tom případě v pozadí, tak je dáno tou mimořádnou situací, kterou ale nepřivolal jako nikdo z nás. Tam si myslím, že takhle to funguje, když se podíváte, jaká opatření fungují ve všech zemích světa. Mluvíte jako vláda... protiepidemických, jo, nebo? No ano, ano, tak tam ta vláda hraje prim, stejně tak třeba jako na úrovni Prahy. Já jako opozice akceptuju některé kroky, nebo většinu kroků, nebo skoro všechny, které dělá pan primátor Hřib, i přesto, že to dělá přímo ta rada, nedělá se to přes zastupitelstvo a podobně. Já to chápu, ale... No a ten váš druhý dotaz byl... Že se něco musí stát, protože se něco stát. Ztratila ta většina. Ano, a to je regulérní, legitimní. Opozice může vyvolat hlasování o důvěře, respektive o nedůvěře. Já jenom říkám,
že by tam bylo by dobré vidět to B, C, D, protože my jsme 5 měsíců před volbami, nejsme 2 roky před volbami. To znamená, že potom je dobré vědět, co říct těm občanům. My tady vyvoláme nějakou další nestabilitu, aby volby nebyly v říjnu, aby byly v srpnu. Ale já bych to chtěl jako postavit ne na té technice věci, ale no, dalo by se to stihnout v červenci, ale dobře, já bych to nechtěl postavit na té technické věci, ale na tuhletu debatu, ale na, jako na principech, protože vláda prostě nemá teď většinu poslanecké sněmovně, nemá oporu a poslanecká sněmovna odráží vůli obyvatel. A mají teďka politici dělat 3 měsíce volební kampaň, nebo mají řešit ty věci? Víte, promiňte, pane Nachere, teď to bylo spíše panu Ferenčíkovi, ale víte, dám vám příklad z Itálie. Tam o jeden jediný hlas ztratila vláda podporu Senátu a automaticky podala demisi. Vůbec se o tom nebavili, protože to považovali prostě za demokratický princip. No, podle mě tam je několik faktorů. Asi ten hlavní je způsob, jak se vypořádat s tím, že vláda přišla o tu většinu. A ve chvíli, kdy pan prezident deklaruje už dopředu, že tam pana Babiše nechá, ať většinu mít bude nebo nebude, tak nám přijde logické, že jediný způsob, jak se té vlády zbavit, je prostě zkrátit to volební období. A tím pádem to bude o 3 měsíce dřív a to je docela hodně. Ono to má několik dalších výhod. První výhoda je, že v červenci z hlediska počasí a šíření viru je to vlastně ideální čas. Především proto, že tomu viru nesvědčí vysoké teploty a kdyby, nedej bože, přišla nějaká mutace, tak hrozí, že v říjnu se stane to, co se stalo u krajských voleb, kde kvůli politickým důvodům se odkládal nějaký protiepidemický zásah a potom nás to stálo prostě tisíce mrtvých zbytečně. Takže jeden aspekt je, že ty volby v červenci by byly bezpečnější. Druhý aspekt je ten, že ta vláda pozbyla té většiny a tohle je jediný způsob, jak se jí zbavit. A třetí důvod je, že to je řešení, která dává to rozhodnutí do rukou občanů, což já si myslím, že je obecně správně. A poslední argument. Ano. Je dobré, kdyby jsme se vrátili do toho cyklu, kdy volby do sněmovny jsou ještě před letními prázdninami, protože potom sestavuje ta nová vláda svůj rozpočet. Dneska to máme posunuté, že první rok se vláda musí smířit s rozpočtem, který sestavil někdo jiný. Ano, pokud budou volby v říjnu, tak ten rozpočet prostě bude přijat v té podobě nebo bude vycházet z toho, co připraví vláda Andreje Babiše. Takhle to je. No a víte, já ty debaty, jestli je vyvolání předčasných voleb něco mimořádného, tak já říkám, no to prostě patří k demokracii, to se prostě může stát, že se volební období zkrátí, když tomu prostě nazraje situace, tak se to může stát a občané jsou ti, kteří rozhodují. Já na tom nevidím nic mimořádného ani nic špatného na tom, že by se to stalo půl roku nebo 5 měsíců před volbama. Mně by to teda určitě nevadilo ani z pohledu technických, ani z pohledu teoretických. Ono totiž i ta argumentace prezidentem republiky trochu kulhá. Prezident republiky bude mít tu moc pořád stejnou. On si tu cestu, jak ovlivňovat sestavení vlády, či o něm rozhodovat, najde vždycky. Vidíme to dnes při jmenování nových ministrů nebo odvolávání předchozí. Bude to... Takhle to úplně není. V případě, že by došlo k situaci, že vládne Andrej Babiš v demisi, no, tak má prezident moc zcela mimořádnou, kterou normálně nemá, protože každý den by vstal, podíval se z okna a řekl si, tak bude tam ještě dneska Andrej Babiš premiérem, nebo už tam dám nějakého svého člověka. Takže ta jeho moc v případě vyslovení nedůvěry by teďka razantně narostla. Nevím. Dneska ho nemůže odvolat, zatím může. To potom by mohl. Já teď si dovolím polemizovat, protože podle mého názoru může. Ta ústava říká, jmenuje a odvolává předsedu vlády. To se už vedlo v roce 2013, tahle ta debata při pádu Petra Nečase, protože některá jiná ustanovení ústavy to zase vylučují, ale prezident republiky k té ústavě přistupuje jako kreativně. Já si myslím, že pokud se rozhodne, že odvolá premiéra, tak to prostě udělá. I bez té demise. To by bylo hodně zajímavé. Pane Nachere, tahle ta debata se jako vedla v roce 2013. Je tam celá řada různých ustanovení a vyjádření ústavních právníků, ale nechci s tím úplně zdržovat. Jo. Já jako ryzí demokrat budu respektovat, když se 120 poslanců najde, rozpustí tu sněmovnu, tak s velkou pokorou to přijmu. Já jenom říkám, že do toho všeho my tady řešíme COVID, který snad ustupuje. Máme tam zaparkované některé fakt jako důležité věci, některé nám bude vracet Senát, třeba ty exekuce a podobně. Tak já jenom říkám, jestli v této době, kdy to máme dokončit,
A já tam mám zaparkované celou řadu dalších věcí, které se třeba týkají ochrany spotřebitelů a které tam jsou na poslední chvíli nebo do posledních chvíli. Já vím, to tak jsou... já jenom říkám, jestli my máme teďka začít vést do toho všeho zmatku, který tady tak je, 3měsíční volební kampaň, aby jsme uspíšili ty volby o 2,5 měsíce, teoreticky, jestli to vůbec půjde udělat. Dobře, to je probrali jsme téma to je na té většině, která se tam najde. Postupu prezidenta republiky, teoretických východisek z téhleté politické krize, což politická krize je, jo. Já už nevím, jak co nazvat politickou krizi, když vláda nemá poslanecké sněmovně většinu a nacházíme se ještě ve vnějších okolnostech typu Rusko a samozřejmě covid a ten tvrdý dopad na český občany, tak po politické krizi jsme mimochodem. Ten postup vlády v koronakrizi, jo, ten byl nekončící řadou chyb. A já teď mám takový dotaz tomu rozvolňováním a těm číslům. Jo. My opravdu máme školy zavřený v Evropě jako nejdéle ze všech. Jo. Úplně nejdéle ze všech. A ono to opravdu nevypadá, že by se to rychle změnilo. Teď máme tedy v té rotačním výuce první stupně. Od dneška jsou pouze praktická výuka středních a vysokých škol. To je jako všechno. Upínali jsme se k příštímu týdnu, ale moc to jako nevypadá. Jo. Přijde vám to normální? Protože ty ostatní země maky mají epidemiologii, taky mají svoje vědecké ústavy a vědce. A my jsme už zase jako rekordmani. No, ne, tak my jsme se o tom bavili, než jsme se myšli. To je o tom, kde ten politik je a podle čeho se má rozhodovat. Jestli se má rozhodovat podle zdravého selského rozumu a vzít tam v potaz všechny ty věci, to znamená epidemiologa, vzít tam doktora, vzít tam ty matematiky, ty různé modely, které tam teďka ti odborníci dávají, anebo tam do toho prostě má vtáhnout i další aspekty, jako je nějaká psychika, psychologie, jako jsou tam další věci. U těch škol věci. To není v těchto aspektech, že jo? No je tak... právě, já to vidím na vlastních dětech a vidíme to asi jako všichni, že samozřejmě týden zavřená škola nebo ta rotace může působit na ty děti jako hůř, než ta ochrana zdánlivá těch dětí v momentě, kdy tady se zjistí podle těch testů, že se odhalilo 0,025%. No ale to se tak jako očekávalo, jo. Dneska zase ministerstvo, jo, že ty antigenní testy na ty děti, teď se asi obrátím k tématem školství panu Ferenčíkovi, to se tak jako očekávalo, odborníci na to upozorňovali, že ty antigenní testy na děti nebudou fungovat, protože opravdu fungují u těch příznakových lidí a tady se to ukázalo, že ze 100 tisíců testů jsou opravdu jednotky případů a dneska ministerstvo ještě často falešně pozitivní. Jo, a pak to ty PCR testy nepotvrdí. A ještě dneska se ministerstvo školství vyhlásilo, že ruší tu zakázku na ten nákup testů, protože to nezvládli udělat. Ono to je fakt jako ze školstvím už trošku jako cimrmanovský. Jo. Já jsem psal interpelaci panu premiérovi a měl jsem tam 3 dotazy. Jedno bylo na tyhle testy, jedno bylo na českou vakcínu, jedno bylo na nemocnici v Letňanech a na tu poznámku, že ty testy nefungují, vůbec nezareagoval. To mě docela zaujalo v té jeho odpovědi. A to je prostě, podle mě jenom potřeba někdo vydělat peníze. Ta zakázka nedávala vůbec žádný smysl. Už jsme věděli z Rakouska, že ty testy nefungují pro studenty základních škol a přesto jsme je koupili, já nevím, jestli to stalo desítky milionů, úplný nesmysl. No vypadá to tak, jo, protože tam se potvrdily ty zkušenosti z Rakouska úplně stejně. Rakušáci od toho ustoupili, my jsme si ty zkušenosti nevzali, museli jsme si projít prostě stejnou cestou, ale to základní téma, jo, s těma školama 3. května asi nebude pravděpodobně ten termín, kdy se děti vrátí do školy. Aspoň tak to vypadá, ne? Dnešní vyjádření je, že ta incidence je tedy zase příliš vysoká, říkali 160 osob na 100 000 obyvatel, pravděpodobně to do čtvrtka neklesne, nebo... Z mého pohledu je to totální selhání. No. Vláda nebyla schopná postavit testovací a trasovací infrastruktura na normální PCR testy. Touhle cestou šlo Dánsko, které díky tomu to zvládá nejlíp v Evropě. Rakousko teďka udělalo masivní testování a přestože otevřeli víc než my, tak jim ta pandemie stále ustupuje. Navíc je potřeba říct, že my jsme prostě už strašně promořená země. My jsme šli tou cestou, co navrhoval pan Primula, že ho před rokem. Bohužel to přineslo přesně to, co říkal, přineslo to 10 000 mrtvých zbytečně, ale už jsme v tuhle chvíli promoření, tak v takové situaci je nesmysl zavírat obchody, protože jsme promoření a z mého pohledu je i nesmysl zavírat školy. No právě, jo, protože teď jako ta prodlužující se doba, ty uzávěry už začíná u škol být opravdu kritická. Já vím, pan Nacher je nervózní, hned k vám dojdu, jo, ale je opravdu jako kritická.
A ono se v tom šlendriánu jako pokračuje. Jo. A u těch obchodů, víte, ono se argumentovalo snížením té mobility. Každý, kdo dnes jde po větších městech, tak vidí, že ta mobilita je v podstatě úplně stejná, ať už automobilová, v městské dopravě, lidé na ulicích, nevím, otevření obchodu s nějakými hygienickými pravidly by tomu asi příliš ani nepomohlo, ani neuškodilo. A vláda dneska teda rozhodla o otevření služeb typu kadeřnictví. Jak od pondělka, což je tedy jistý. Já jako protestuju, protože já nepopírám, že ženy jsou naštvaný kvůli kadeřníku. My muži také, jo, možná ne, ale proč se nemluví o školách, mluví se o kadeřnicích. Při vší úctě ke kadeřníku. No, zaprvé teda, protože zavření kadeřníků a obchodu je nezákonný. Takže vláda se potřebuje nějak vypořádat s tím, že postupují nezákonně a už to není moc dlouho udržitelný, protože když jednou řekl nejvyšší správní soud, že to není v souladu se zákonem, tak se ještě vláda může vymlouvat na to, že to schodili na procesních chybách, přestože k tomu obsahu se ten soud také vyjádřil velmi jasně. Ale pokud to schodí po druhé, ještě v době platnosti toho opatření, tak tam je to podle mě už to bude i na hmotně právní odpovědnost těch lidí, co za těmi opatřeními stojí. A vláda jde tou cestou nejmenšího odporu, že prostě ty děti se nemůžou bránit, tak nebo tam nehrozí ty žaloby. Začíná službama, ale z mého pohledu prostě děti do škol. Hmm. Pane Nachere, tohleto podezření, které jsme tak jako tady naznačili, jo, že když se mluví o těch kadeřnicích a obchodech a tak trochu se zase nechávají školy stranou a podezření spočívá v tom, že opravdu se to právně zvrtalo po několikáté a slyšeli jsme si, že různé asociace, fitness center a tak dále budou podávat jako žaloby. Je to možný, že by vláda místo dětí preferovala teda otvírání oborů, obchodů, služeb, protože už se prostě bojí těch žalob? Je nevím, to vůbec možný? Ne, to já nevím, nepředpokládám to. Já osobně bych ty školy otevřel také co nejrychleji, protože, jak říkám, ty důsledky to může mít horší než ta samotná nemoc. Zároveň si myslím, že ty testy by měly být nahrazeny, ty antigenní testy by měly být nahrazeny těmi PCR testy jednou týdně bez té rotace, protože ta rotace sama o sobě, a tam je krásně na tom vidět to vlastně, v čem my žijeme. Protože ta rotace vznikla na základě doporučení odborníků, na základě nějakého matematického modelu, který říkal, že když jste týden ve škole a týden jste doma, tak je o 80% nižší šíření toho viru. Samozřejmě je to teorie a tam právě chybí někdo, kdo by řekl tu praxi, protože samozřejmě ten týden doma už ty děti nejsou. No a je to v podstatě karanténa taková. No. Různě, no ne, nám chodí různě maily od rodičů, že se navzájem střídají, hlídají ty děti, takže určitě nejsou zavřený doma. Jinými slovy, já jenom to dopovím, jenom jsem chtěl říct tu věc, že v té chvíli já bych to třeba uvolnil, ale ten politik je potom jako ve dvojí pasti. Že když to uvolní a pojede podle selského rozumu a podle nějakých komplexních informací a náhodou by se to nějakým způsobem zvrtlo, tak mu ex post vynadají, že neposlechne odborníky, tak jsme v tom stavu, že tady máme nějakou rotaci, jo. Protože to vychází z matematického modelu, který chápu. Ale se liší od reality. Já to chápu, jo, ale máme opravdu školy uzavřený nejdýl jako na světě, nebo civilizovaného světa jako nejdéle. Jo? To znamená, že ten nedostatek odvahy se teda rozhodnout je tady jako zřetelný. Jo? Prostě není možný, aby jsme tady byli v totálním lockdownu volného času plus školství. Ale to asi omezeně dlouho, protože politici se prostě bojí převzít odpovědnost. Jo? To ne, jako není možný. Ne, to jenom Patrik se minul stranou, to je jediný problém. To je souhlas. Jo? Tam jde jenom o to, že já bych taky očekával někdy, aspoň někdy, že jak opozice, tak i velká část médií nebude to každý rozhodnutí podrobovat za každou cenu jakoby kritice. A to není vůbec za každou cenu. Ne, protože já to vidím. Já mám totiž tu, my jsme tam byli spolu, že jo. Já mám tu ideální příležitost, že já jsem tady v koalici a na zastupitelstvu jsem v opozici. A my to třeba neděláme, že bychom každý rozhodnutí rady, každý rozhodnutí primátora podrobili, jako by to bylo normální období, protože pak ten politik samozřejmě v půdu sebezáchovy začne ty rozhodnutí různě jakoby změkčovat a tak dále. A dělat zákony.
No, ale ne, teď se bavíme o tom otvírání, teď se bavíme o tom otvírání těch škol. Ono zase na druhou stranu, když jako celá řada odborníků opravdu upozorňuje, že ty antigenní testy na tohle to nejsou. Jo, a byly tady metody, které umožňovaly relativně levné PCR testování v ceně okolo 100 korun, třeba ze sly neinvazivní metodami. A tyhle ty doporučení, konstatování se nechají být, několik měsíců se s tím nic nedělá, aby se pak po měsících zjistilo, že ty odborníci měli pravdu, tak mě to jako rozčiluje. Jo. A pak to schazovat na to, že hold prostě nikdo není dokonalý, no jo, nikdo není dokonalý, a když je tak nedokonalý, tak nemá vládnout. Ne, jo. Tak to pozor, to já jsem neschazoval, to moment, já od začátku jsem třeba podporoval pilotní projekty, které běžely na Praze 9, pak na Praze 6, kde to právě zkoušeli PCR testů neinvazivní formou ze slin, dokonce to zkoušeli, že to testovali doma, aby nestresovali ty děti, kteří jsou někde v nějakém hloučku před tou školou a čekají na ten výsledek. To znamená, že a my jsme společně udělali tiskovou zprávu, kterou jsme schválili, nebo usnesení, které jsme schválili na zastupitelstvu koalice opozice. Tady vidíte, že to může fungovat. A vyzvali jsme ministerstvo školství a zdravotnictví, aby šlo právě touhletou cestou, která povede k tomu, že nebude rotace, ale bude normálně se děti vrátí do škol a přitom bezpečně. Tak a teď teda téma. Dobře, tak jsme probrali, ale k tomu jsme asi už všechno řekli, jo, ke školství a tak obchodu. Ten základní problém je, že vláda vlastně neudělala žádný tým, který by řešil tu epidemii. Když se toho to každý rezort řeší solo a logisticky náročnější operace, pak není nikdo schopný zrealizovat. Můžu si troufnout, jako říct, nesouhlasný názor. Já mám takový pocit, že oni spíš už těch týmů udělali tolik, který mezi sebou začali bojovat. Každý rezort to řeší zvlášť. Přesně tak, o přízeň pana premiéra. Máme mezirezortní skupinu proti nebo epidemiologických rizik. Pak máme radu vlády pro zdravotní rizika. Máme premiéra samotného, máme ministra zdravotnictví. A mně přijde, jako, že jich je naopak trošičku jako moc. Jo. No, ale není žádná skupina, co by na tom pracovali jako tým a měli na to společný rozpočet. A to je zásadní problém. Proto pak se poměřuje, že nemají na PCR testy. A přitom by to ušetřilo miliardy. V tomhle tom se shodneme u toho školství, ale buďme jakoby férovi. Když si pamatuju před rokem, že vznikla první takováhle skupina, tak tam z opozice vyslali i nejmenované odborníky, ke kterým se dneska jakoby nemají. Já nebudu jmenovat, jo? A ke kterým se jako potom už jakoby nemají. To znamená, že tam, kde některá část opozice nebo někteří kluby měli možnost převzít malinkou zodpovědnost, že někoho někam nominují a pak se k tomu nominantovi neznají. Tak já jenom, že u toho takhle vznikají ty odborníky. Můžete nám vyčítat tady lidi stopky, že jo? Ne, já to říkám tady k panu moderátorovi. Jo. Ale víte, u toho boje o moc, víte, mně přišlo třeba jako divný, že doktor Smejkal říkal médiím, že mu nabízeli ministra a on to jako nechtěl. To jsou takový jako zcela evidentní si užívání těch světel kamer, který asi tyhle ty věci úplně patří, ale teď teda nevím, kde začít s dalším tématem. A to je střed zájmu Andreje Babiše. To samozřejmě musím teď otevřít, tak možná radši začnu pana Ferjenčíka, protože pan poslanec za hnutí ANO si to musí rozmyslet. Já si dělám legraci, to je vtip. No tak Evropská komise vydala tu auditní zprávu, která je prostě úplně stejná, jako byl ten draft, který říká, že Andrej Babiš ovládá ty svěřenské fondy prostřednictvím osob, které může kdykoliv odvolat a tím pádem prostě nemá nárok na ty nenárokové dotace nebo investiční dotace. No tak takhle, to není žádná novinka. To prostě jsme věděli, že takhle bude. To, že to Česká republika s tím nesouhlasí, to jsme taky věděli, ale ta auditní zpráva je na světě. No. Abych rozlišoval mezi Českou republikou a českou vládou. Tam já vidím poměrně významný rozdíl. No my to říkáme tři roky. My to říkáme tři roky, že prostě není možné tímhle způsobem obcházet ty předpisy. Já si prostě myslím, že selským rozumem, abych se tady odvolal na kolegu Nachera, takže prostě není normální, aby člověk, který určuje pravidla dotací, ty dotace pobíral. To je asi ta jednoduchá zásada, které bychom se podle mě měli držet. Jasně, a to jsme jako věděli, to, že Andrej Babiš vyhověl tomu českému zákonu o střetu zájmu, jak si formalisticky řečeno, to je pravda. Nicméně ale velmi evropské, formalisticky. Formalisticky ano, naše právo je postavené na poměrně formalistickém přístupu. Ty evropské předpisy jsou drobátko přísnější, tam stačí jaksi možnost to ovládat a už nastane ten následek, o kterém jsme hovořili. Andrej Babiš říká, že ho to nezajímá, že žádný dotace vracet nebudeme. Ono se ještě ukázalo, že Česká republika o ty sporné dotace nežádala. Jo? To znamená, od Evropské unie
unie jsme žádný nedostali, ale já nevím. Akorát jsme ty peníze nejspíš teda vyplatili. No právě, to mi to na to se chci zeptat, jo, protože oni vydali zprávu, že nepožádali o refundaci těch dotací, ale nevím, jestli Česká republika tedy vyplatila ty dotace tomu Agrofertu jaksi sama, to já nevím. Jsem přesvědčen, že ano. No. Takhle, jestli můžu k tomu, jo. Bohužel jsem se to nedočet v tom článku. Jo, nejsem v tom úplně v detailu, protože se ve sněmovně snažím řešit nějaký ty věcné věci, které jsou nějaké. Tohle je velmi věcná věc. Tady jde o 20 miliard korun z peněz daňových poplatníků. To nevím, kde jste přišli na 20 miliard, ale to je kolik dostal Agrofert na dotacích a veřejných otázek. Myslím, témata, jakoby tematické věci, které se dotýkají lidí, občanů této země. Ale tady v tomhle tom, já to vidím takhle. V minulém volebním období, to jsme tam ani jeden z nás nebyli, tady byl přijat nějaký zákon, který něco limitoval. Jak jsem to pochopil, tak premiér Babiš přesně naplnil, jestli tomu budete říkat, že to je formalistně nebo ne, ale přesně naplnil to, co v tom zákoně je, včetně svěřenských fondů. A je podle mě na českém soudu a na českých soudech, aby konstatovali, jestli ten zákon je dodržen nebo ne. A v tomhle tom ta auditní zpráva je nějaká informace, ale je to druhotná věc tohle z toho úhlu pohledu, protože tady byl schválen zákon a on se podle toho nějakým způsobem zachoval. A soud musí konstatovat, jestli se zachoval dobře nebo ne, protože jinak. Ale to jsou dvě mimoběžné věci. Jo. Andrej Babiš pravděpodobně opravdu formálně řečeno vyhověl českému zákonu. Porušil zákon nebo ne, to jako nejde. Ale víte, taky tady můžeme mít trošku. Jedna věc je vztah. Jedna věc je vztah těch jeho bývalých firm ke státnímu rozpočtu Evropské unie a druhá věc je, jestli vyhověl zákon o střetu zájmu. To jsou dvě věci. Pokud nevyhověl zákonu o střetu zájmu, no tak nemůže pobírat dotace ani se účastnit veřejných zakázek. Tady to vypadá, že Evropská unie posoudila tu jeho činnost v rozporu s evropskými předpisy, nikoli v českými předpisy. To oni jako neříkají, že mají právo vykládat český zákon. Oni říkají v rozporu s evropskými předpisy, to znamená, z evropského rozpočtu nemůže dojít k refundaci těch dotací. To nic jiného jako neříkají. Takhle, já ještě řeknu poslední větu k tomu, protože říkám, nejsem v tomhle tom v detailu. Jo? Jinak si jsem pozvěděl tiskového mluvčího Agrofertu nebo někoho takového, ale já to vnímám i v nějakém kontextu. Takhle je potřeba vnímat politika a politiku. V momentě, kdyby dotace nějaký politik začal hromadně dostávat poté, co by byl zvolen, tak je to přece úplně něco jiného, než když je dostával předtím, když byl mimo politiku, když je v politice. To znamená, že mu tam za mě, když se podívám na ta čísla, nemáme tady teďka před sebou, tak obří nárůst ne, co si teda pamatuju, je to v procentech, ale není tam to, co někteří jiní politici přijdou do politiky, obrat jejich firm je v milionech a odcházejí a obrat jejich firm je ve stovkách milionů v miliardách, ale to znamená neorganický růst, stonásobný. Takhle já to vidím jako v kontextu, ale já říkám, já nejsem fakt jako v detailu, takhle, pojďme se bavit o exekucích nebo o něčem takovým, ale. No, určitě, tak já se na to jako zeptat musím, tak samozřejmě je to téma, které politikou hýbe, zeptat se na to musím. To jako je celkem, tak ten nárůst tam je poměrně značný za to působení Andreje Babiše v politice. Já si jako nemyslím, že Andrej Babiš šel do politiky vydělat peníze, jo, na rozdíl třeba, nevím, tady jste naznačil třeba bývalý ministr dopravy Řebíček. Já jsem nikoho nemenoval. No, tak to byla taková známá kauze, že ten taky měl dřív firmu, prý prodala nějakým strukturám, kde se nedal dopátrat majitel, a ta pak na ministerstvu dopravy získala obří zakázky a velmi zbohatla. Tak to samozřejmě Andrej Babiš se takhle neudělal, ale pokud Evropská unie to hodnotí takhle, tak se o tom prostě bavit musíme. No. Hlavně myslím, že celkem shoda i mezi lidmi, co se na to koukají zvenku, že je celkem evidentní, že když Agrofert vydělá hodně peněz, tak nakonec na tom vydělá Andrej Babiš. To bych dal takovéhle přirovnání. To znamená, že je skutečně ten člověk, který má výhodu z toho, pokud Agrofert bude mít nějaký zisk. A z tohohle pohledu je prostě ten skutečný majitel, je ten koncový vlastník. A ten koncový vlastník podle mě prostě nemá brát ty dotace, o kterých sám rozhoduje. Můžu vám, my si tykáme, že jo, ale můžu ti nabídnout jako jiný úhel pohledu, je to, že když jde politik s velkou firmou do politiky, tak naopak na sebe nasvítí, takže to, co by normálně za normálních okolností procházelo bez povšimnutí, tak dneska se řeší, kde jaký jeden pozemeček, který má dceřiná firma Agrofertu, a řeší ne, se to. Ne, to znamená, ne, já to chápu, že, ale musíte. A když se podíváte mimochodem do toho žebříčku těch miliardářů, tak jsem si všiml, že Andrej Babiš jakoby se z toho druhého místa, kde byl léta,
propadá níž a níž. Dneska je tak, třetí, čtvrtý. Dobře, ale on teda nějak zvlášť nechudne, to spíš ty ostatní jako ale, bohatnou. Jo. No ale to je ono, že kdyby v té politice nebyl, tak by, my neumíme tak by, žít tak by viděl víc. Paralelní, jako paralelní budoucnost, ne, paralelní svět. Takhle, já jsem využil příležitost, že je tady politik za hnutí ANO, ano. A politik za Piráty, ne, protože Andrej Babiš říkal, že... Grilovali, pojďme dál. Ne, jasně, že Andrej Babiš říká, že za to můžou udavači z řad Pirátů a tak a předchozí já téma... Já bych chtěl, aby jsme byli tak mocní, že dokážeme tady si jako vodit zařídit Evropskou komisi. Jenom hnutí ANO je jediná strana u nás, co má svého zástupce v Evropské komisi, takže... A předtím to školství jsem zase vyšel totiž vstříc vám, protože u vás se říkalo, ano. Že budete ministr školství, na Kostým teda nejste, ale tak jsem se snažil vstříc vám, aby to bylo vyrovnaný. Ale tam vidíte, že jsem i byl v tomhle tom velmi otevřený a říkal jsem vám i ty věci, jak jsou od začátku, jaká je ta pozice a tak. A teď poslední téma, jo, stav státního rozpočtu. Mě to trošku jako pálí, já bych byl hrozně samozřejmě rád, kdyby jsme mohli říct, že je všechno zalité sluncem, že jde všechno dobře, tak jak jsme byli léta letoucí zvyklí, jo, že to jde docela dobře, ekonomika rostla, ty schodky státních rozpočtů tam nějaké byly, ale počítali se v desítkách miliard korun, což prostě při té celkové míře zadlužení České republiky moc problematické nebylo. Mohli jsme to kritizovat, jestli bude rozpočet 40 miliard nebo 60 ve schodku, ale objektivně to velký problém nebyl. Teď to jako problém je, jo. Za minulý rok byl deficit 400 miliard korun, teď je schválený 500, dokonce se tvrdí, že možná ministryně financí přijde s dalším návrhem na zvýšení schodku. Teď se už ví, že na příští rok to bude opět sestavené zhruba s 380 miliardama nebo 350 miliardama, což už je jako ve svém součtu hrozně peněz. A zadlužení státu, což je teda krytí těch schodků, má vlastně za 2,5 roku vyskočit o bilion korun, což je o 50%. Jo. A tohle už opravdu musí být jako téma. Ono to totiž tam jako bubla, aby to pak nevybouchlo. Já tam vidím dva problémy. Jedna věc je samozřejmě ten skokový nárůst a ten je výjimečný třeba procentuálně i na úrovni Evropské unie, byť musím uznat, že jsme začínali z relativně dobré startovní pozice. Ale větší problém je ten strukturální schodek dlouhodobě, že prostě ani kdyby se teďka začaly ty daně vybírat jako v roce 2019, tak se nedostaneme na rozumné schodky a prostě je tam obrovský výpadek z toho prosincového daňového balíčku, tam obrovský nárůst nákladů na zdravotnictví a to dlouhodobý nejenom v souvislosti s covidem, ale skrz daleko výrazně navýšené platby za státní pojištěnce. Je tam nějaký nárůst státních zaměstnanců, jsou tam další aspekty a v tuhle chvíli jsme někde prostě na takzvaném strukturálním schodku okolo těch 300 miliard korun ročně a z toho bude těžké se dostat. A co je velký problém, začala nám poměrně výrazně narůstat náklady na tu dluhovou službu. Prodražují se ty naše dluhopisy a tam hrozí, že budeme další desítky miliard platit jenom na úrocích každý rok. Jasně. Takže to je teď, problém, který je potřeba nutně řešit. Teď jenom, že čas už nás trošičku tlačí. Teď jako to řešení. Tak na jednu stranu můžu snižovat výdaje. Oba dva víme, nebo všichni tři víme, že politici se do snižování důchodu, snižování platů, to je to, ten základ státního rozpočtu. Ty sociální transfery nikdy nepohrnou. Jo. Možná se smírní valorizace, ale že by se srazili dolů, to je málo pravděpodobně. Na provozu těch ministerstev a těch investičních dotací se toho zase v těchto sumách stovky miliard korun nelze ušetřit. Asi lze ušetřit jednotky miliard korun, možná desítky miliard korun, ale stovky miliard korun ne. No tak mě napadá jediná věc. Budeme muset zvyšovat daně. No. Takže jinak nevím, jak z toho ven. Tak musí to být kombinace těch opatření. Rozhodně bude nutné šetřit na tom provozu, rozhodně bude nutné podívat se na výběr daní, můžeme se kouknout na transferové platby třeba velkých společností zahraničních. A v případě, že tohle nebude stačit, že ten lepší výběr, tak je potřeba zaměřit se samozřejmě na rychlejší růst ekonomiky, podpořit to. Ale jestli budeme furt na trajektorii k dluhové brzdě, tak nezbyde, než se podívat i na tu příjmovou stránku, protože jinak to zaplatíme i z úroky. Pane Chere, úplně stejný téma, jo? No, vyšování daní, protože ano. To je téma, který tady, o kterém chci mluvit, protože no. No, já bych řekl, zaprvé je potřeba se zase dívat na to v nějakých souvislostech. Ta souvislost je, že tady rok je vypnutá téměř ekonomika, náš život, placení daní na straně jedné a naopak obří výdaje, s kterými nikdo nepočítal. To znamená, že já jsem první ten, který vždycky bojoval proti schodkům, zbytečným schodkům,
a proti nárůstu mandatorních výdajů, samozřejmě, protože ty mají dosah i pro to další volební období, protože zavazují ty další politické reprezentace. Na druhou stranu prostě tady fakt je mimořádný rok a já bych tady připomněl, že prostě pak já ale bych chtěl, a teď to není tady na kolegu zrovna, ale aby ta opozice byla konzistentní. Protože v poslanecké sněmovně jsem byl kolikrát svědkem, že chtěli vyšší kompenzace, více něco někam odpustit, více peněz někam poslat, aby za 3 minuty poté při následujícím bodu, který se týkal rozpočtu, vyčítali vládě, že je velký schodek. To znamená, já rozumím tomu, aby se víc kompenzovalo všechno, ale pak musím spolknout, že ten schodek je takový, jaký je. A nebo to nechci, já nevím, kritizuju. Ale obojí najednou prostě za mě... Ale jsme nehlasovali pro to snížení příjmů 100 miliard. Já jsem taky rovnou řekl, že to není, já to řekl hned na začátku. Pojďme se bavit o pirátech nebo kolezích, co tu nejsou. Ne, to jo, ale já se bavím o té celkový situaci, která tam nastala, že někdo nejdřív kritizuje, že jsou kompenzace malé, aby byly větší. A můžu poznámku? Opravdu, jako to vypadá, že jste úplně špatný straně? Jak to? No, protože já myslím, že... Já jsem teda v žádný straně. Ne, jako zahnutí, ano, protože jako ten nárůst těch mandatorních výdajů, jako motorem je hnutí, ano. Jo, tam se přeci jako za vlády hnutí, ano, se zvyšují ty mandatorní výdaje, ale sociální transfery jako na to, protože víte, sociální transferu, tam bych o tom nemluvil, ale třeba u nárůstu mest, tam je přece shoda všech, že v některých klíčových odvětvích typu zdravotnictví, aby nám neodcházeli díky tomu, no, jak to je mimo státní rozpočet, ale dobře. No, ale třeba v platech učitelů, tam se pokládám, že se shodneme, tak ty nárůsty těch platů přece chtějí, aspoň doufám, nebo chtěli, všechny ty politické strany. Před volbama možná budou říkat, že ne, ale takže tam se o tom nebavíme. Bavme se třeba o počtu úředníků, bavme se o digitalizaci, bavme se o tom, kde se dá ušetřit, bavme se o nepřímých daní. Já bych rozhodně nezvyšoval přímé daně, abych nezvyšoval jako... To, že ty lidi jako no, ale to pracují. Říkají piráti taky, den z nemovitostí z těch továrních hal a takový. No, tam... Ale ty jste opravdu úplně špatný stran. Ne. Si dělám legraci, promiňte. Ale já nejsem žádné, ale hlavně, ale jsem tam zahnutí ano a snažím se tyhle ty věci nahlas říkat. Stejně tak, jako jsem na klubu řekl, že třeba nepodpořím tu 5-týdenní dovolenou, protože už stejně většina firem to jako benefit svým zaměstnancům dává. To znamená, že člověk musí umět i uvnitř třeba mít menšinový názor. Na druhou stranu, když je to někdy tak černobílé vůči ano, tak se člověk prostě musí ozvat. To se na mě nezlobte, že jsme kritizovaní, ať uděláme cokoliv. Já jsem v poslanecké sněmovně řekl, že někteří kolegové, zas to tady není na Mikuláše, ale že někteří kolegové prošli kurzem kritika za každou cenu, začátek, ale to ne, ale, se do druhé ale, úrovně, ale to ne, ale víte, u toho státního rozpočtu ono to totiž vypadá, jako kdyby ty schodky byly daný mimořádnými výdaji na boj s covidem. To by se asi dalo pochopit, protože kdyby to tak bylo, tak až covid pomine, až ta epidemie ustoupí, tak ty výdaje zaniknou a bude zase všechno v pořádku. Ale ono to tak opravdu není, jo. Ale to takhle není. Ono to opravdu tak není. Tam ty výdaje, tam máte 500 miliard korun schodek státního rozpočtu a ty výdaje s covidem jsou jako stěží 200, jo. Ne, ale to znamená, ale to má samozřejmě setrvačnost, vám řekne každý ekonom, má právě setrvačnost. Cestovní ruch, tak když se podíváme, kolik bude tady zániků, kolik bude tady podpor, místo toho, aby ty lidi platili daně. Já jsem se snažil panu Nacherovi dát prostor, protože jsme ho tady mučili s tím konfliktem zájmu. Jo, tak byl jsem tady náležitě ugrilován, ale bylo to fajn. Hrdině se zastával pana premiéra, určitě bude na kandidátce. Ale to nevím, jestli to úplně funguje. Takhle to fakt jako nefunguje. Jestli funguje. U Pirátů to teda určitě tak nefunguje. My máme primárky. Já jsem slyšel, že... My taky. Já vím, ale já jsem slyšel... Ale pan premiér má poslední slovo, to je rozdíl. Já jsem tuhle vyhrál primárky. No a dokonce nebyl jste lídr. Dokonce to bylo jako referendum, že to bylo hlasování všech členů. Pane, já bych si s váma rád povídal, byla to podle mě přínosná debata, i když ale dá se kultivovaně takhle debatovat. Ale čas už bohužel nás zatlačil do konce tohoto času. Já vám moc děkuju za to, že jste přišli do studia. Díky za pozvání, naschledanou. Díky za pozvání, hodně zdraví. Tak a vážení diváci, to bylo pro dnešek z politiky úplně všechno.